Pois. Mas por isso. Bem, sim. Os do Moçada. Era suíte na luta, então. Não sei como. Combate, mas eu Combate. chamo o imenso para lá. Nesse padrão. Oi. Padrão. Acho que isso não é de Twitter. Acho que também. Ty si nedáš prostě říct, jako jo. Kdybys to udělal po On. druhý, tak tě snad sežeru v zubech, nebo já nevím. Sežeru. A v čem jiným jsi to chtěl udělat? V uších. Psovi třeba. A napsali jste mu to, protože on není na Mumble celou dobu. Cože? No, on říkal, že nemůže na Mumble. To psal. Na začátku to říkal a celou dobu to je, takže jestli jste mu to jenom říkali a nikdo nenapsali, tak to neví, že nemá lutovat. A tak říká se to tady vždycky, viď? Ale on není celou dobu na Mumble. Jo, ale říká jako se to tu každý raid a on... On je tu to všichni. Pojďte všichni k bedně. Lávo. To bych mohl jít z Mumble taky pryč, protože mi to dělá hrozný problémy. No, že ty aspoň víš, co se má dělat, že jo? Pak jinak vás uhrnu do temnot pekelných, ty vole, protože to jinak nepůjde. Ty vole, hýba dítá čoukra, než zdá se mi to nebude tím dát tím horší, ten jeho je to horší, no. To je, budem progresovat do půlnoci. Lol, se paladin, please lock. A dvakrát. Ach jo, škoda, že tu Česku vůbec nechci. No tak asi si ji vemu. No. Škoda, že už ji mám, ty vole. Škoda, že ji nechci a vemu si. Majdelska padla snažit na raz. Ty nemáš Česku ještě rigide? Ne. Kupoval. Já jsem si kupoval letku. No, mám si koupil Česku, ty vole. Mám tam i do healu nebo ne? Ty nemáš ospad, že ho healerskej, vole. Mám, já jsem se ho hodil. Takže mě ta kočka tak nešla. Aha. Nebo nešla, nebo bylo. Jo, no, vidíš to vždycky i vlastně v kočce. Ano, tak se hodnou potom. Kočka třetí, no. Mhm. Nebavilo. Já už jsem taky v healu, co jo. Dá by to DPS, jo. Počkej, Tak půjdeš ty. Tak abysme nešli na moc healu. Tak já to dá spát, jdem jít. Tak já to... Tak vidí, když jsi se žil, tak zůstane v healu. Možná. Tvé digit už nemůže jít dýchat. Ten druhý bude lepší tady, než na tři paladiny to je, ty už. Mhm. Kdo to umí? Nebýt tam ten hit, byť tam jste to kryt, tak je to pěkný pás, jo. Moc velká výhra, to teda není. Nemá to ani spirit. Ach, má to dvě díry, to není špatný. No hele, vzhledem k těm dvou dírám ani ne, když ten hit potřebuješ. Jako když nepotřebuješ hit, tak určitě, že jo? Tam vidím 1,64% hitu naviac, jinak je všetko minus. Ještě haste má 0,09+. Jinak všetko minus. Už je vás tu dost, jdem? Jdem, no. Já taky já řekl, ten na... Dá se mu lepší. Mám zase jít do tanku, fin? Nebo to utankuješ ten trak? Poznám. To mechanika nějaký bugle. To je ono, tam dělá nějaký prosto cviky. Vibruje.
Vybruje razy si ho hned veme, jo. Prase. Že tě to překvapuje ještě. Co to bylo? Aspoň vylez, ale. Já můžu? Vás tady v té guildě ještě něco překvapuje? Jo, dnešní hlas Rigida. Na to mě zkouřnič. No, dnešní hlas Rigida bylo příjemné překvapení, to určitě. Ty vždycky povinni někdo na raid vychlastá hlas. Nějaký představení ho přinese. To já na tom pracuju, každý raid a takhle hezky nemluví. No, málo. Asi. Hele, prdel si dělejte z modelíny, jo, vole. Pastelíny si chtěl říct. Modelíny. Z modelky, z modelkýny. Morty! Morty chcípne! Tu máš, pojď auto ataku. Stav, že přežili. Auto atak. Já mu dám za 27 za 6 tisíc, takže. Kdy jsi tam dával CD, viď? To neboli naše CD. Neklam. Jo, to bylo jaký jejich, viď? Kde mechanik vzát? Pěkně, viď? To jsem jak bugl? Co to je? Ty CD má... Ty nakládají moc pěkně. Ani ne, ale má to tret jak plas. Ty vole, mě to jedno. On pracoval na 10 cílech za 60. A čo, Rain of Fire dá já? Rain of Fire dá víc, přesně. I když nevím jak Fafly, teda Fafly možná ne. No to teda ne, no. Ale jako taková Immolation aura, to je damage. Tak já jsem třeba v to chudý, jsem byl za to druhý den, tak jsem si tam zvednul damage, jak tam jsou to druhý bossy, jak tam nabijou ty skupinky mobů, tak jsem to tam plošnil ze 100 000 na swipe. Taky sranda. A když se nám zapnu hvězdičky a hujekán. A jako když si chceš užít plošnění, tak prostě Demolog Simulation aurou. To jo, to je pesko celkem. Vím, když jsem to expil, jak jsem naběh v ABčku do davu a líku a vyplošnil je všechny, jo. Víš, co je pěknější, když máš Demonloka, zapneš Emulation auru a v tu chvíli si tě Mind Control nechal tuzat. To mě by docela prdel, uznávám. To jsem zažil já. A zas Mind Control jde na humanoidy, ne na démony, takže by to nemělo jít, ne? Mystic. A, dobře. Ale jako správně by to jít nemělo, respektive takhle, ona ti ta, když tu Emulation auru nahodíš po druhý, tak ti vydrží i potom, no. Po démonovi. No je to prostě takové krásné, no. Tehdy jsem pipnul celý raid, no. To chápu. Já mám to je jenom na humanoidy, no, že by to jít nemělo. Proč do toho leza, ty? To se týče, rozumu to vybruje, je to pěkný. Grave, kolik máš s tím demonlukem? Já jsem tankoval to vzhledem. No, to bylo flejka málem. No, ale když do toho vlezeš, tak to nejde tanknout, víš? To to pak vybere jeden target, do toho to jde. Hop tam granát, ty vole, docítněme. Čum už tam letí. No ono nic. Auto bude bo... Sacrifice. Jsem zpátky. Sacrifice? Jo. To už lepší než ten stun, ale pořád. Jak ho říká stun. Stan, kdo to říká? A tak se to ale má vyslovovat, mimochodem, jo? No. Ha? No, jste u nás to má pravdu, Aldor. Je to stan, a ne stun. Stun, to je tohle svítu z angličtina. Co ti nelíbí na strength? A nejvíc, co jsem slyšel, tak je hashtag, ty vole. Hašte, jo. To je hodně ostrý, jako jo. A čo mají hasit? To nevím, ale místo hist, hašte je hodně ostrý, no. Ohně umíme rovná, když zapneš to červené tlačítko. Mali, jo, nemačka. Máme tady malý ho, dneska už. Já nemám blu. Jo. Takový lastá, to třeba vůbec neví, že se nemá mačkat. Já mu vyspnu, aby ho zmáčknul. Jestli by ho napadlo to mačkat, že?
No když mu to nech napíšete, tak ho to určitě napadne. Jo, hlavně vidím offline, teďka ta kompanie nemusí to psát. Je offline, no. Tak to je ta nejbezpečnější varianta. Pak se logne a hned to zmáčkne. Mě vůbec nepřekvapilo. No to je takový to. Co to asi říká? Jdu na push this button. A tak to pušnou, to bude super. Ale tak když se říká... To mi přidá hašte, viď? Jo. A štreng. Asi tak. Víte, na tom tlačítku napsali, že se nemá mačkat, ne? To přece každý si přečte a ví. To jo, a ne každý umí anglicky a ne každý ho to zajímá, že tam je něco napsaný, jo. No, hlavně to je takový to, nemačkej to tlačítko, jak tě svrbí ten prst úplně, já bych ho klidně zmáčknul, jako. Kolik je za to minus DKPček? To, že když to dáme, tak nic? Smažím ti postavu, vole. Postavu? Bych potřeba trochu zubnout, no, ty vole. No, co zubneš, protože nebudeš mít za co hrát webovku, tak budeš chodit ven. Hlavně ty vole, kdyby lidi dělali to, co se jim řekne a je to napsaný například v nějakých přepravních řádech. Ty vole, tak... se usměnu, vole. Tak tady není dneska taková prdel, ne? No, přesně tak, vole. To potom přijdou, já jsem si to místo opravdu koupil, ale ten lístek vám neukážu. Mně se líbí jízdenky ke studentovi a vždycky studentem jezdím, když mám na kuse papíru napsaný číslo, že jo? Přesně tak, ale ona neměla napsaný ani to číslo, že jo? No jak je blbá, no? No úplně, vole. Ženská, to jak se teda vyřeš? Buďte z těch, ale status psal něco, že jde pryč, nebo ne? Nevšiml jsem se, já to zkusím i scrollovat. Co se týče těch výhledů, pojedem to na 6 hýlů. Nic nevsal, prostě. Já jsem chtěl zjeho mě.